Dnes na jednání Rady kraje projednávali 15 bodů, které se týkaly rekonstrukcí silnic. Jednak to bylo ukončení těch hotových staveb, dále výběr, zahájení výběrových řízení a výběr zhotovitelů, jak u těch samotných rekonstrukcí, tak u technického dozoru stavby a BOZP. My do toho schváleného rozpočtu, kde máme zhruba 1,1 miliardy korun, zapojujeme, nebo už jsme zapojili 350 milionů korun, které jsme ušetřili v rámci výběrových řízení oproti té původní předpokládané projekční ceně. Teď v současné době jsme zhruba na 60 akcí a tak, jak tady už zaznělo, tak to je takový hraniční počet, ke kterému už moc akcí nepřibyde, maximálně nějaké velkoplošné opravy, pokud se někde něco objeví, ale jinak si myslím, že to bude zhruba konečné číslo. Z těch akcí, které jsme projednávali dnes, tak bych chtěl jmenovat rekonstrukci silnice 3/2834 Bělá Sekerkovy Loučky a zároveň tedy silnice druhé třídy v Turnově, kde jsme prováděli protihlukovou úpravu. U rekonstrukce silnice se jednalo jednak o rekonstrukci kompletní té svrchní vrstvy, pročištění příkopů, zpevnění krajnice a úpravu příkopů. U té protihlukové úpravy se jedná o pokládku speciálního asfaltu, který snižuje ten hluk, a ty rekonstrukce by měly být dokončeny letos a do konce prázdnin, protože to byl požadavek města, by měly být dokončeny ty protihlukové úpravy. Dále jsme projednali výběr firmy na silnici třetí třídy ve Vorklebicích, kde ta vybraná firma Eurovia nabídla částku 2 355 870 korun. V tomto případě se opět bude jednat o souvislou údržbu komunikace. V rámci výběrového řízení jsme ušetřili 500 000 korun a po té rekonstrukci bude předána silnice obci Kobyly. Ještě možná, to jsem zapomněl, zmíním, že u té první akce, ty Sekerkovy Loučky a Turnov, tam byla výrazná úspora v rámci výběrového řízení, a to 18 milionů korun, což vzhledem k tomu, že ta akce byla zhruba za 50 milionů korun, tak je to velmi, velmi výrazná úspora. Dále zmíním silnici třetí třídy Arnoltice Bulovka Dolní Odříž, která ač vypadá jako okrajová záležitost, tak už mnoho let budí vášně, a myslím si, že je hrozně důležitá pro fungování vůbec tady té části Frýdlantského výběžku, takže jsem rád, že oproti tomu původnímu plánu uděláme tu rekonstrukci v celé délce, těch necelých 8 kilometrů. Kromě pokládky svrchní vrstvy asfaltu dojde i k úpravám krajnice, propustků a příkopů. Neuděláme rekonstrukci jenom u toho prvního úseku, vlastně hned od křižovatky, kde bude probíhat rekonstrukce vodovodu, takže ten zhruba, myslím, 300 metrový úsek vynecháme a budeme ho dodělávat až po dokončení té vodárenské akce. Celá tato silnice by měla být dokončena letos, ale je možné, že vzhledem k té délce budeme muset nějakou malou část možná dokončovat příštím roce, ale budeme se snažit, aby byla dokončena celá. Teď tedy vyhlašujeme výběrové řízení, takže předpokládáme, že zhruba za 2 měsíce bude ta stavba zahájena. Dále bych chtěl zmínit sanaci opěrné zdi v Doxech, což je akce, kterou chystáme už také poměrně dlouho, protože tam město nemělo úplně ještě jasno v tom, jak vlastně tu lokalitu chce řešit, protože tam v blízkosti té opěrné zdi, která je teda v dezolátním stavu, se nachází pískovcové sklepy, takže jednak jsme řešili nějaké majetkové vypořádání a jednak i to, jak vůbec město v té lokalitě chce postupovat. Město bude přispívat na tuto akci a z té celkové částky 3,5 milionu korun
by mělo město hradit zhruba 1,5 milionu korun. Akce by letos měla být dokončena. Rekonstruovat budeme i most v Dubé, kde teda dojde k kompletnímu odstranění konstrukcí a kompletní výměně svršků. Tam tedy by ta částka zakázky neměla překročit 7,8 milionů korun, včetně daně. Opět by akce měla být letos dokončena. A poslední akci, kterou zmíním, je most v Mukařově, kde tedy opět se jedná o akci, která by měla probíhat zhruba ve druhém čtvrtletí až do konce stavební sezóny v tomto kalendářním roce. A ty náklady by měly být zhruba 3,6 milionů korun, včetně DPH.